Dobrý den, začíná Connected, pořad o počítačích, internetu a mobilních technologiích. Tentokrát s šéfem jedné z nejslibnějších českých internetových firem. A já už ve studiu vítám Honzu Řežába, šéfa Social Bakers Mladé dravé společnosti. Vítej v Connected. Dobrý den, ahoj. Prosím tě na úvod, pro ty, kteří Social Bakers ještě třeba neznají, řekni, čím se zabýváte. Tak Social Baker se zabývá analýzou sociálních sítích. Jsme firma, která začala 4 roky zpátky a vyvinuli jsme se vlastně z agentury, která nabízí aplikace na sociální sítě, aplikace na Facebook, a ve firmu, která dělá měření, software na měření sociálních sítí. To ale nejste jediný na světě, samozřejmě. V čem jste jiný? Tak ta konkurence v našem oboru je jistě velká, je potřeba být dravější a větší. A my jsme začali původně tím, že jsme spustili jako česká firma, jsme to měli těžší, měli jsme určitou nevýhodu, řekněme, a vlastně spustili jsme portál socialbakers.com, na který dneska chodí 644 tisíc návštěv marketérů každý měsíc, a to je vlastně největší zdroj pro ty marketéry, a z toho, že jsme vybudovali ten zdroj, tak jsme potom postupně vybudovali ten software a získali jsme si tím vlastně skvělý jméno, kde jsme citovaný, kde to funguje pro nás tak, že to konvertuje vlastně do toho softwaru tak jako poloautomaticky, samozřejmě tomu třeba pomáhat prodejem, ale funguje to. To máš pravdu, že tohle určitě o nějakém povědomí pomáhá. Z mého pohledu, já jsem se třeba o Social Baker začal nějak víc zajímat, víc jsem ho o něm uslyšel, když jsem na nějaké služební cestě ležel na hotelu, klikl jsem na CNN a tam byly nějaké předvolební grafy, předvolební preference na základě dat ze sociálních sítí, a dole koukám zdroj Social Bakers, tak to jsem řekl, to je velice pěkný. Přesně tak, my jsme dělali hodně ohledně amerických voleb, dělali jsme nějaký analýzy českých voleb a mexických, francouzských a dalších. A to samozřejmě bylo za marketingovým účelem zvýšení povědomí o tom, že analyzujeme sociální sítě, že jsme v tomhle oboru, takže rozhodně nám to pomohlo, aby jsme byli vnímaní jako právě ten lídr celosvětově na tom měření. Ono to ostatně vypovídá o tom, že jste dobří, dostali jste teď další investici ze Silicon Valley, je to $6 milionů, celkem už přes $8 milionů. Co s těmi penězmi teď budete dělat? Vy jste předpokládám nějaké silné růstové fázi, takže to jsou investice na expanzi? Tak vlastně ty investoři, že jo, investovali proto, že viděli, že je tu firma, která už se jí podařilo nastavit nějaký repetitivní model, že evidentně, když do ní dají nějaký peníze na investici, tak když ta firma to potom použije do marketingu a samozřejmě nejvíc do vývoje a do té infrastruktury obchodu a té firmy, tak potom vlastně ta firma získá samozřejmě větší a větší obrat. My z pohledu efektivity jsme, když se podíváme na naši konkurenci, třeba Wildfire, kterou nedávno koupil Google za docela dost peněz, tak oni vybudovali nějakých $20 milionů revenue za přes $20 milionů investici. Jo, my dneska jako firma, dalo by se říct, že na konci roku doufáme, budeme mít kolem 20-25 milionů dolarů v revenue, a myslíme si, že jako dostaneme to tam za těch 8. To znamená, jsme skoro přes dvakrát efektivnější než naši konkurenti v Americe. My jsme nedávno si mailovali v době, kdy zase Salesforce.com koupil jednu z vašich konkurencí, to je Buddy Media, za téměř $700 milionů. Ty si mě tak v e-mailu naťuknul, že rostete také rychleji než ta do konkurence. My vlastně, když se podíváme na Buddy Media, tak my rosteme rychleji z pohledu třeba klientů, a oni vlastně prodali v momentě, kdy měli kolem 100 klientů. Oni, když jsou americká firma, tak ty kontrakty mají, samozřejmě mají možnost si přijít a říct, ale tak my chceme $1-2 miliony, tam se my ještě dostáváme, ale my máme obrovskou výhodu, že máme objem těch klientů a jako velkých klientů, jmen jako Nestlé, jako Heineken, L'Oreal, mnoho dalších firm, které jsou obrovský, jsou to největší firmy na světě. A
sice třeba neplatí tolik, ale je to o vývoji toho vztahu. To znamená, my jsme hodně proklientská firma, snažíme se vyvinout ten vztah tak, ať ta firma ví, že od nás potřebuje víc, a proto i vyvíjíme vlastně nový software, aby když jim nabídneme jeden produkt, aby potom jsme jim nabídli další a další produkty. Ty jsi už řekl, že za těch 8 milionů dolarů, co jste teď získali, do konce roku něco vyděláte. Jak to teda, co to znamená pro budoucnost? Počítat ještě z budoucnost nějakou další investicí, nebo už byste se chtěli jakoby osamostatnit v tomto ohledu? Momentálně ne, a myslím si, že jako nevylučuju to, že by to mohlo přijít, jako že bude nějaká obrovská příležitost, kde za super valuaci, kde to bude dávat smysl, ale v tuhle chvíli nám to stačí tak, aby to prostě bylo pravidelně investovaný do toho vývoje, aby nám ty peníze stačily na roka půl, dva, tak aby vlastně už jsme v tu dobu byli profitabilní. Ta výhoda toho našeho biznesu je, že to software, ty lidi to kupují, vlastně platí vlastně skoro jakoby napřed. No, to je pravda, software as a service. Nicméně ty peníze nejsou používány třeba jen na vývoj, ale i na expenzi do dalších zemí. Vy už máte pobočky v Paříži, v Americe, teď to půjde i někde do Istanbulu a všude možně Mexico City. Předpokládám, že to jsou všechno obchodní zastoupení. Přesně tak, my vlastně mimo ten vývoj, který je pro nás absolutně klíčový, do něj dál investovat a rozvíjet ty týmy, máme kanceláře v Čechách, v Praze a v Plzni, tak ty zahraniční ofisy jsou zase primárně obchodní ofisy, kde jsou ty lidi, kteří právě uzavírají a samozřejmě starají se i o tyhle obchodní partnery. Dneska my jsme v relativně netradičním novém biznisu, ale v relativně tradičním trhu, a to je marketing. A jakoby dostat marketéry k určitý změně chování, k určitýmu pochopení sociálního marketingu i digitálního marketingu je určitý proces, který nemůžeme dělat prostě, že zavoláme, hele, volá Praha, tak to tak bohužel... Tak se nás posaďte na zadek. No, přesně tak, takže to bohužel nejde, potřebujete být vedle nich, potřebujete říct, hele, jsem v New Yorku na 41. Madison a jako pojďme na kafe. Tak takhle se to dá dělat. No. Mm-hmm. Takže a co je teďka teda tvoje úloha? Jsi ještě ten prodejce, ten, co chodí za velkými klienty, nebo to pověřuješ právě vybrané lidi ve svých pobočkách po celém světě? Tak já se starám hlavně o strategický rozvoj firmy, což jako v překladu znamená to, že ta firma potřebuje růst v produktu, potřebuje růst v technologii, potřebuje růst v marketingu i v obchodu. A já tyhle věci se snažím samozřejmě koordinovat, co nejlíp to jde dopředu a najímat ty lidi, kteří to tam pomůžou posunout. Mm. A ono dneska je klíčový najmout ty parťáky vlastně do firmy. My máme jako firma 4 skvělý spoluzakladatele, většina z nich technických a trochu obchodních, každý to jakoby chápe tuhle oblast, ale samozřejmě nemáme 20 let zkušeností v marketingu. To znamená na marketing, kde jsme teďka našli někoho, koho jsme najali v New Yorku, a je to klíčový najímat lidi, kteří jsou daleko lepší než my, samozřejmě v těch konkrétních oborech, a potom, když najmeme lidi, kteří jsou lepší než my, vývojáři, kteří jsou lepší než my, tak budeme aspirovat na to být ještě lepší firma. Ono je to svým způsobem pro Social Bakers dělat, my máme dneska kolem 180 lidí, tak ono je to svým způsobem výzva dělat pro nás třeba jako vývojář, tak to je jako, je to znamená to konstantně se učit nové věci, jo? Znamená to nedělat nějaký e-shopy nebo nějaký zakázky, je to vývoj, konstantní vývoj produktu, který používá docela dost klientů, jsou s ním spokojený a potřebují s ním být ještě víc spokojen, potřebuje, aby to řešilo konkrétní problém pro ně. Takže je to jak já bych řekl, zábavný pro ty lidi. K vývoji samotného produktu já se hned dostanu. Mě by ještě zajímala jedna věc, když jakási, teď to v úvozovkách, jakási česká společnost z Prahy, ještě mladí zakladatelé, najímají lidi do New Yorku, dělají biznis s velkýma firmama. A jak se ty firmy a lidi dívají na pražskou společnost? Tak samozřejmě určitým způsobem skrz prsty, ale tím, že máme právě investory typu Early Bird, ale hlavně Index Ventures, což Index zainvestoval třeba Dropbox, Zendesk a i Facebook, že jo, MySQL třeba, mnoho jako zajímavých firm, který vyexitovali za hodně moc peněz, tak mít za sebou Index znamená, že ten člověk, co hajruje, může zavolat tomu vlastně partnerovi, který je zároveň v naší dozorčí radě, a říct, hele, tak jako vysvětli mi, a on mu tu firmu vlastně v
uvozovkách prodá, jakoby on ho prodá mu ten potenciál, prodá mu, že je tam obrovský potenciál, že jako ta firma jako je prostě to opravdu jako, že jo, oni to vidí v zahraničí trochu skepticky, ale v momentě, kdy tahle skepse jako padne a oni to pochopí, přijedou sem, to znám, je sem zveme, oni sem přiletí, zjistí, že Praha není 100 let za opicema, že je to civilizovaný město, že je tu dobrý pivo, ale hlavně, že je to opravdu, jsme na vysoký úrovni tady a my máme krásné dvě vilky tady na Praze na Vinohradech, takže to je, pracuje se tam úžasně a ty lidi jsou překvapený a jdou do toho. Jo, takže dá se říci, že ty investoři zahraniční vám nepřinesli jenom peníze, ale právě i klienty, i veliké zkušenosti, kontakty? Samozřejmě, jako vy neberete investora jenom proto, že on vám pošle peníze a tady je máte, ty samozřejmě časem použijete všechny, ale berete toho investora, protože je to váš partner, váš společník de facto v tu chvíli a musíte brát jeho rady, musíte jeho využít dobře, to znamená, oni mají samozřejmě skvělý a úžasný kontakty, tak jde o to vytěžit z těchto kontaktů, co nejvíc to jde. A my jsme opravdu rádi, že naši investoři jsou neskutečně aktivní. Jsou to takový, jak se tomu říká v Americe, smart money. Mm-hmm. To znamená opravdu aktivní, opravdu pomáhají. Prakticky vyměňujeme si denně několik e-mailů, jako voláme si i několikrát denně. Takže je to opravdu aktivní vztah a velmi, velmi zdravý aktivní vztah, který je skvělý a my jsme z něj nadšení. Jak jde řídit ta hromada poboček po celém světě, jak to jde řídit z jednoho místa? Tak důležitý je na tom daném konkrétním místě najmout nebo vyslat někoho, kdo je kompetentní, kdo zná tu firmu, koho najmete, že má nemalý zkušenosti v našem oboru, v marketingu, v software, ze servis, samozřejmě i kontakty. To znamená, nemůžete najmout někoho jenom OK, tak mě se líbíš, jako tak pojď prodávej. My jsme si ze začátku samozřejmě vychovali nějaký obchodníky, který dneska, já nevím, obchodují s Jižní Amerikou, obchodují s Ázií, ale teď už spíš sázíme na jakoby víc pokročilý role, kde ty lidi už v tom biznisu nějakou dobu se pohybujou a ty si pak najmou a vybudujou ten tým pod sebou. Sledujete Connected, tentokrát s Janem Řežábem ze společnosti Social Bakers. My jsme v průběhu povídání naťukli vývoj. Ten je alokovan v Praze a v Plzni. Kolik je to lidí v současné době? Dneska je to vlastně celkový vývojový oddělení, včetně produktového a designového. Je to přes 75 lidí a je to největší tým ve firmě a dál ho rozvíjíme, dál ho zvětšujeme. Kam přesně to chcete zvětšovat? Protože předpokládám, že pro vás je teď stěžení také vývoj toho produktu, zlepšování. Kam to má až vyrůst? Tak jsou dvě části téhle otázky. Jedna je ta lidská, ta, koho potřebujeme, a druhá je ta, jakoby kam jdeme s tím produktem. Tak první to, koho potřebujeme. My jako firma pořád hledáme vývojářský talent, to znamená i pokud se dívají vývojáři, tak by se měli ozvat. Hledáme lidi, kteří opravdu jsou pro tu výzvu, jsou nakloněný na vlastně konstantně se učit nové věci. My vyvíjíme tu technologii v PHPku, podobně jako je Facebook, že jo, vyvinutý, ale stavíme nad tím vlastně na databázích, které jsou velmi pokročilý, nad Hadoopem, nad kterým běží Google, nad Mongem, nad mnoho dalšíma. Takže jako dělat v tom týmu je znamená se hodně učit nové technologie, ale samozřejmě už být v nějakém stavu, ve kterém člověk ví, že OK, hele, já tomu chci pomoct, tohle je zní fakt zajímavě, Social Baker se mi líbí a já půjdu pro vás pracovat. A my máme vývojářský centra v Praze a v Plzni a plánujem hajrovat docela hodně lidí tenhle rok. Mm-hmm. Pokud jsem, dejme tomu, nějaký mladý vývojář, musím už umět tyhle nové technologie, jako je, já nevím, Mongo, jako je právě Hadoop a další, nebo si toho člověka dokážete vychovat? Tak my bereme vlastně lidi právě z dvou kategorií, to znamená jedna je ten už, co to umí, co to zvládá, co říká, hele, tak jako já vám pomůžu s tímhle, s tím, že jsem senior a zvládnu to skvěle. A občas, pokud vidíme potenciál vlastně v těch, řekněme, mladších, který umí ty základní technologie hodně dobře, který mají velký rozsah a který to chápou, tak ty vezmeme taky a pomůžeme je vlastně se tam dostat. Ono obecně být ve společnosti těch lidí, kteří dělají už takhle zajímavými technologiemi a sám o sobě člověk se hodně naučí, ale nemůžeme vzít úplně
ty jako nejvíc juniory musíme brát jako ty, co mají opravdu hodně potenciálu a samozřejmě co nejvíc těch už lidí, co nějakou dobu v tom dělají. Má člověk, když přijde, tak 75 lidí vývojový tým, to už je docela velký tým, to už není jakoby ani startup, to už je fakt velký projekt. Má tam ještě člověk pořád u vás možnost přijít s nějakými vlastními nápady, nějak se realizovat, nebo je to už spíše v uvozovkách fabrika? Ne, pro boha. My ty týmy, my ten 75 členej tým máme rozdělený do vlastně obrovských, do malých částí. Hmm. Jo, 75 lidí nemůže dělat na jednom produktu, to znamená, jsou to týmy mezi 3 a 6 lidma, kde vlastně, ano, každý jednotlivec udělá obrovskou změnu, protože dělá na tom svým konkrétním produktu. My máme i nějaký třeba konkrétní projekty, alokujeme třeba ty seniornější lidi, že to dělá 1-2 lidi, jo, to zná potom člověk opravdu dělá na vlastně kompletně svým produktu, který si optimalizuje a vyvíjí podle sebe a podle nějaký roadmapy a podle klientských požadavků. My vyvíjíme vlastně Scrum, my jedeme na Scrumech, na Scrum metodologii, týdenní nebo dvoutýdenní sprinty a je to velmi dynamický způsob, agilní a dynamický způsob vývoje. Zároveň je to samozřejmě běžící software, což ta metodologie musí jako počítat s tím, že jsou tam nějaký okna na malé opravy nebo takovéhle věci. Takže myslím si, že ten tým je dobrý a samozřejmě ale potřebujeme další vývojáře. Mm-hmm. Potřebujeme jich víc. Předpokládám teda, že pokud tak apeluješ na nové vývojáře, že se nehledají úplně lehko. Je to tak, není to úplně jako dát jako výzvu na internet, tady hledáme vývojáře, není to už dneska jednoduchý, programátory hledá moc firem, nicméně to, co já myslím, že můžeme nabídnout, je něco, co ostatní firmy nemají a to je ta opravdu zajímavá pozice na trhu, opravdu dělat ve firmě, která za pár let bude opravdu velmi pamatována v globálním měřítku a my doufáme, že se nám tady podaří to, co se vlastně podařilo Izraeli, když prodalo ICQ se AOL za 400 milionů dolarů, tak Česko nutně potřebuje tuhle akvizici vlastně nějakou tohohle charakteru nebo nějaký IPO. To znamená v dohledné době několika let my doufáme, že se nám podaří tuhle pozici vybudovat. Ono vlastně ty AVG a Avast, tak tam máme v té oblasti bezpečnosti se Česko vybudovalo jako úžasně, ale teď se musí v té oblasti webového softwaru vyvinout taky dál, takže to je pro nás to zajímavé, to, na co se těšíme. Já teda vidím, že nejenom Social Bakers, ale i některé další české firmy, které se zabývají třeba dolováním dat nebo nějakými social media, že jsou velice slibné. Na druhou stranu, pokud beru třeba reakce mých čtenářů, tak vždycky se objeví někdo a těch lidí je poměrně dost, který říkají, zase nějaká social bublina. Co bys jim vzkázal? Určitě, tak já si myslím, že kdo si dneska myslí, že sociální sítě jsou bublina, tak ať se opravdu odpojí z těch sociálních sítí, že jo? Ať si vypne ten Facebook, vypne ten Twitter, ale to samozřejmě ty lidi nedělají. Dneska je každý na sociálních sítích a je to už zavedený kanál. Dneska, ač je novej ten kanál, tak je velmi zavedený. Dneska ho lidi používají na zákaznickou podporu, používají ho na komunikaci s tou značkou a jsou to jako stovky milionů lidí, kteří to takhle používají. To znamená, to není už zanedbatelný trh, to není bublina, všechny tyhle firmy jsou skoro na burze, jo, a vydělávají peníze reálným. A bublina, která tady byla v roce 2000, byla tak, že byly nějaký uživatelé, ale moc jich nebylo, ale nebyly tam peníze. Tady je ten rozdíl, že těch peněz se tam vrne hodně, jenom je třeba dobře využít. To znamená, že Facebook má revenue, zvedají se mu tržby. To znamená, jako bublina už to dneska není. Já vidím jako spoustu problémů na tom trhu, který jako budou tady v následujících letech, jako třeba monetizace mobilní reklamy a takovýhle věci pro jak Facebook, tak Google, ale věřím, že ten trh se s tím jako popere, možná bude na nějaký sinusoidě, ale sinusoidě směrem jako nahoru. Že? Loňský rok konkrétně byl pro podobné firmy, jako jste vy, já tomu říkám social firmy, social nástroje, velice, velice zajímavý, protože my jsme naťukli to Buddy Media za stovky milionů, koupil Salesforce, už jsme zmínili Wildfire, který spadl pod Google, ale nakupoval třeba i Oracle, vaší konkurenci Vitru, a těch akvizic byla hromada. Jak vidíš tedy tenhle trh třeba do budoucnosti? Budou pořád tyhle ty firmy v hledáčku velkých gigantů, jako je Oracle?
Oracle, SAP, IBM a další? Já si myslím, že určitě. Ty akvizice minulý rok ukázaly to, že ty vlastně tradiční softwaroví větší hráči se o to opravdu zajímají. To je skvělý signál pro nás. A ta otázka je samozřejmě, jak se jim to bude teďka dařit vyvíjet tahle oblast, tak my jim samozřejmě držíme palce, ale zároveň je to obrovská příležitost. My velmi brzo budeme jeden z největších nebo u největší vlastně nezávislý nekoupený hráč na tom trhu a to je skvělá pozice, ve který být a ve který se držet nějakou tu dobu a potom vlastně tyhle věci chodí typicky ve vlnách, jo, že já nevím, Oracle a Salesforce a Google se rozhodují vlastně v jednu chvíli a pak najednou se o ty top firmy poperou. Já si myslím, že v té oblasti toho analytics, těch analýz, kde my jsme, tak tam ta vlna taky přijde separátně od téhle vlny a nepřijde asi za půl roku, přijde za třeba 2 roky, 3 roky a pak to ještě nějakou dobu vždycky trvá, že uzavřít takovouhle transakci trvá půl roku, rok, klidně i, takže my jsme tady na nějakou dobu a nevylučujeme ale ani to, že nebudeme, že odmítneme ten prodej a budeme prostě nezávislí nebo půjdeme do té burzy. Takže je to všechno otázka velikosti, jak rychle dokážeme vyrůst a jestli dokážeme efektivně třeba budovat ty nové produkty, prodávat je klientům a samozřejmě i kupovat nové firmy, nové projekty malé. Zajímavé, kupovat nové projekty mladé. Vy jste koupili dvě, jednu nedávno Social Brando, což jsou nástroje, které umožní opravdu zajímavě pracovat právě s reklamou na sociálních sítích. Firmy tam můžou vidět úplně všechno, je to velice zajímavý. K tomu se dostanu, mě by tedy, když si naťukl ty koupě, budete dál nakupovat? Pro nás je to určitě ten směr, kterým chceme jít. Ono něco umíme vyvinout interně a někdy někdo přijde na něco nebo otevře oblast, do které my bychom se normálně nepustili, ale když vidíme ji, tak je pro nás dostatečně zajímavá. My ty firmy nechceme kupovat úplně v pokročilé fázi, ale chceme kupovat, říká se tomu aqua hiring, to znamená, je to taková akvizice a zároveň najmutí těch vlastně lidí, co to dělají. Nejde vám ani tak o ten produkt, jako o ten tým, který už vlastně, jo, je ten produkt velmi rané fázi, jo, vy to kupujete tak, abyste to spustili třeba za pár měsíců a monetizovali, což samozřejmě by tu hodnotu zvětšilo na obrovský ráz, ale tím, že to uděláte vy, tak ty firmy jdou koupit za relativně málo peněz, třeba něco malinko z té firmy, jako část, velmi malinká část procenta a potom vlastně máte ten talent, máte ho motivovaný, ale zároveň ty lidi ví, že ten jejich produkt jakoby bude distribuovaný, že ho budou lidi používat, jo, že Evropa má obrovskou výhodu, že ten talent tu máme neskutečně velký a že někdo přijde a vyvine prostě skvělý produkt a my se podíváme na ně, řekneme wow, tak to je opravdu super, je to postavené na skvělém základě, tak pojďme to prostě dostat do firmy a spolupracovat s nima. Takže ze začátku se třeba bavíte o spolupráci, ale najednou potom je z toho, ale tak možná to je akvizice. Jo, takže jinými slovy hledáte spíš takové malé firmy v Evropě, než třeba ve Veli? Přesně tak, je to spíš v Evropě, ale nevylučujeme žádný akvizice mimo. Je to samozřejmě, my se snažíme to centrum budovat v Praze a v Plzni a tím, že máme vlastně teďka tým, 4členný tým ve Splitu, tak je to takový trochu, je to trochu dál. Na druhou stranu ten technický šéf té firmy ve Splitu je Slovák, takže jako ono zároveň, tak jako je tam obrovská kulturní blízkost k těm Chorvatům a je to, není to tak daleko zase, takže jde to dobře spravovat, dobře manažovat a je to tým opravdu skvělých lidí. Konkrétně ta platforma Social Bakers, vy jste, teda máte analytiku těch dat, můžete vyzobávat data, máte i nástroje pro tvorbu toho obsahu, teďka díky Social Brandu i nástroje pro sociální reklamu. Může to ještě někam růst, budou nějaké další moduly, nebo jak to nazvat? Určitě, tak abych to ještě upřesnil, my vlastně stahujeme veřejně dostupný data o firmách, ne o uživatelích, jenom aby jsme byli na jedné straně, nás ty osobní data jsou pro nás prostě, tam nechceme jít. A když se dívám vlastně na ty firmy, tak tam jde spoustu věcí. Tam jde najít různý trendy mezi tím, jde zjistit, jaký obsah jim funguje, když ho posílá, jestli ty lidi ho hodně lajkují. Je to taková kvalitativní analýza vlastně toho, těch interakcí, toho obsahu, to, jestli se to těm lidem líbí. A kam to může jít, tak to je jednoduchý, tak opravdu z toho
toho počítat to, je opravdu měřit ten názor těch lidí na to. To znamená, z pohledu už vlastně skoro anketního systému se těch lidí zeptat, tak co si o tom myslí, co si myslí o těch konkrétních značkách. A takovýhle data už mají přesah. My v téhle oblasti dneska experimentujeme, ale v následujících několika měsících se do ní dostaneme víc a budeme už de facto konkurentem takových firm, jako dneska je třeba Nielsen, jako je Comscore a dalších, který tyhle data sbírají, tak my budeme mít vlastně velmi efektivnější a levnější způsob jeho získávání, ale zároveň přesnější, což je úžasný. Mm-hmm. Teď k tomu social brandu. Můžete spravovat sociální reklamu. Ty jsi v nějakém oficiálním prohlášení uvedl, že ta reklama na sociálních sítích je ve velice rané fázi a že to je tedy asi pro vás veliká příležitost. Můžeš to trošku rozvíst? Tak vlastně, když se podíváme na Facebook, obrovský objem reklamy do něj jde a ty firmy často my vidíme a všímáme si, že ty firmy to investují jako hlava nehlava a doporučí, když Facebook řekne, tak plaťte 5 korun za klik, tak oni opravdu platí 5 korun za klik, ale třeba ty lidi neví, že můžou zaplatit, já nevím, 3,50 nebo teď neříkám konkrétní příklad, ale... To je přesně to, kde přijde takovýhle nástroj a firma, já nevím, znám několik firm, který platí miliony dolarů za reklamu, dokonce některý 10, 20, 30 milionů dolarů za facebookovou reklamu, jenom. To znamená, my přijdeme v tu chvíli k takovýmhle firmám a řekneme, hele, ten nástroj vám to zefektivní o 5%, ale stojí jenom 10% toho, co ušetří. A nejenom, že to zefektivní, ale přidávám know-how, přidávám inteligenci, nějakou vrstvu prostě znalostí, kterou vy nevíte, nemáte a budete přesto ještě efektivnější vlastně do budoucna a růst vlastně přesnějším směrem. Jo? Ono na sociální síti můžete zacílit a říct, OK, tak já chci 100 000 fanoušků a vy si je koupíte někde, tohle jako globální firma, jakoby vlastně inzerujete na levný fanoušky, jo? Na, já nevím, mladý fanoušky, který klikají jako na všechno z různých zemí, kde jsou levnější reklama. Ale ono o tomhle, jako ty lidi už, ty firmy už chápou, že o tomhle to tak nějak není, že je to o tom opravdu najít ty lidi, kteří opravdu mají rádi tu moji značku, ale i ty, co jsou jako novou klientelu. A tam jde o to změřit, OK, tak já mám tuhle klientelu a chci se dostat do týdle. Mm-hmm. Ale je to opravdu ten směr jako kam, který ty lidi neví často. A my jim ukážeme ten směr, my jim řekneme, hele, ty lidi, co vás mají rádi taky Nike. Možná by bylo dobrý se dívat na nějaký cílení okolo sportu a Nike a těch klíčových sportů, který tam se hrajou. Takže a tohle jsou ty věci, ukázat jim ten správný směr, protože jinak ty firmy proinvestují miliony dolarů do špatného směru nebo do levného směru, který jim moc nepřinese. Jak vidíš, závěrečná otázka, jak vidíš mobilní reklamu, protože třeba Twitter už na tom vydělává víc než na klasické a Facebook, když sleduju ty postupné finanční výsledky, tak říkám ano, my jsme mobilní hráč a jednou mobilní reklama bude to hlavní, protože ty uživatelé na to víc slyší na těch mobilech a jsou víc takový loajální a tak dále, víc do toho zapojení, jak to vidíš ty? Já si myslím o té mobilní reklamě, že to bude rozhodně komplikovaný pro ty firmy a přece jenom na počítači člověk má obrovský prostor a tam nejde o pixely, tam jde opravdu o prostor a na tom mobilu ten prostor je zúžený na takovou velikost, kde jde dát jenom určitý poměr reklamy. Bude opravdu o to, kdo tu reklamu tam protlačí chytřejš, tak aby byla co nejvíce relevantní. Ten největší potenciál tam samozřejmě má Facebook, který může vzít, já nevím, kamarádovo status, kde lajkoval, kde se mu líbilo něco od Starbucksu nebo od nějaký konkrétní značky a to sdílel, tak vlastně Facebook může propagovat ten fakt, že to ten kamarád sdílel, ne ten fakt, že to od Starbucksu nějaká informace, protože je to kontextuálně víc relevantní, když to mají rádi ty kamarádi. A to je obrovská síla toho Facebooku, že tohle může dobře využít, tak aby to bylo vlastně co nejvíce relevantní tomu člověku. Je to opravdu hypercílený na toho konkrétního člověka, ale je to škálovaný. Nemusím opravdu cílit na tyhle lidi, to ani nejde, ale cílím na konkrétní skupiny lidí škálovatelným způsobem, což je úžasný. Mm-hmm. Úplně rychle na závěr, vy se do té mobilní části taky zapojíte nějakým způsobem? Určitě, tak vlastně všechny ty naše nástroje tím, že měří i vlastně ten Facebook na webu, tak ho měří i na mobilu, ty interakce, my vidíme, jestli ta interakce je vlastně z mobilu nebo není z mobilu, a my vidíme u té reklamy, jestli vlastně je ta efektivita na mobilu nebo není, to znamená, pro nás to je
a my jsme agnostický vůči té platformě, nám to nevadí, jestli ta interakce je na webu nebo na mobil, přes mobilní zařízení, u nás je to na té platformě Facebook nebo Twitter nebo YouTube a je nám jedno, jak to bylo, takže pro nás je to o to lepší. Dobře, tak já děkuju za návštěvu a přeji hodně štěstí. Díky. A vám divákům děkuji za pozornost a budu se těšit u dalšího vydání Connected. Na viděnou.